Čus, jsem Šufrýka, dneska Šufrýku z dalšího Minecraftu a dneska lidi tady máme takovou jednu hodně zajímavou mapu, ve který momentě teda budeme si hrát na boha. Konkrétně teda v tom, že budeme moci kraftit z různých určitých materiálů nebo z určitých různých elementárních věcí. A když určitý dvě věci prostě dáte do sebe, tak se vám z toho vytvoří třeba například mrak. Nebo oheň, nebo země, nebo prostě chápeme se, nebo tráva, jako všechno možný. A tohleto my dneska lidi budeme kraftit. Já tuhletu hru už v uvozovkách znám, vím, že jsem to několikrát hrával na mobilu, jmenuje se to nějak jakože, tady to koukám, Doodle God se to jmenuje, a pak že byl ještě Doodle Devil, nebo něco takovýho. Jednoduše prostě jde o to v podstatě, že vy můžete kraftit ze všech různých materiálů, co to jde, a musíte takhle dávat dohromady různý nový věci. Což je strašně zajímavý koncept. A v podstatě tohleto je teďko předělání do Minecraftu, kde máte úplně totálně z brusu nových plus 200 různých nových craftingů, různých nových věcí, co si můžete vycraftit, což je parádní. A tak jsem si říkal, proč my jsme to třeba nemohli natočit, takže určitě pokud se vám bude velko líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude to nějakých 800 likeů, bude to parádička a jo, vím, že myslím si, že z tohohle bychom mohli udělat i nějakou v uvozovkách minisérii, protože by tady mělo být snad jako docela dost map, který bychom měli nějak pořešit. Nicméně, jdeme se to vrhnout, na začátek tady máme takovouhle krásnou cedulku, že úplně na začátku všeho zde nebylo vůbec nic. Prostě klasika, jako když že Bůh stvořil všechno, chápem se. A musíte vlastně všechno stvořit pomocí velkého třesku. Takže zapneme velký třesk. Aha, jo. Potom náhle tu už byly nějaký věci, ale musí se jako nejdřív nějak sformovat, aby byly jako nějak užitečný. Takže jdeme tomu pomoct lidi. Takže my musíme udělat to, že musíme teda momentálně vytvořit planetu. My si budeme dneska lidi fakt tvořit úplně totálně všechno. Takže uděláme si planetu pomocí hmoty a gravitace. Velmi zajímavé, počkej, hodíme to tam takhle, počkej, do toho craftingu a máme planetu. Vycraftili jsme lidi planetu a pravým tlačítkem na to. Voilà. Vycraftili jsme planetu a vítejte v Craft Godovi. To je ta minihra. Tady si můžete všimnout, jaký momentálně teda máme ty věci, který, nebo nějaký ty elementy, který můžeme kombinovat. Tady teďko nahoře to můžete vidět. A máme tady samozřejmě guide, ano, to je jasný. A máte tady prostě planetu. Tohleto je momentálně naše planeta, kterou prostě neustále budeme upgradeovat, aby lépe vypadala, chápeme se. Prostě momentálně je to jenom prostě šedá placka, šedá hornina, která vlastně vůbec nic není. Můžete si to prostě všimnout, že to je fakt jako hnus. Takže musíme ji prostě nějak vylepšit, jednoduše lidi. Musíme to nějak pořešit. Welcome to the Craft God, please read the guide to the right. Já si teda či lidi přečtu, kdyby náhodou, co tam náhodou třeba nějaký bonusy byly, že jo. Bylo tam napsáno, že tato hra obsahuje až 100 elementů, ze kterých můžete kraftit. To si děláte legraci, 100 elementů, to je úplně šílený množství. Hint chamber, jo, tady máte potom návody, jakoby, když tak, když bychom třeba jako nevěděli, co reálně máme dělat, tak tady bude prostě místnost, ve který mi třeba jako asi můžou jako pomoct, nebo budou tam nějaký rady. Všechny to sakra, já tam dolů nejdu, on to je strašně dlouhý. To na 100% to tak dlouhý, aby mi to odradilo, abych tam nechodil, no, logicky, abych prostě na to přišel sám. No ale lidi, já se budu pokoušet o to, abych na to přišel sám, nebojte se. Jdeme se to vrhnout, takže get starting elements, počkej, hele, tohle jsou teda startovní elementy, který momentálně máme. Máme oheň, máme zeminu, máme vzduch a máme vodu. Tyhle ty elementy můžeme kombinovat do sebe. Takže co bychom reálně na začátek měli udělat? Já si myslím, že bychom mohli udělat to, že dáme vodu a oheň. Co tím dáme dohromady? Koukám, že vůbec nic, což je celkem zajímavý. Když dáme vodu a zemi, tak se nám udělá bahno. OK, takže máme první věc, máme bahno lidi, jo? Což je cool. Jinak koukám, že ty elementy se mi automaticky spavnou znova, což je super. Jinak tady můžeme si dát den. The control is energy before using day. Joha, my tady teď z toho taky musíme věrně vykraftit. No zajímavý. OK, tady máme taky i základní nějaký ty, základní nějaký nápovědy, nebo něco takového, co bychom na začátek asi měli jako vykraftit, nebo já nevím.
Ale koukám, že oheň a voda by měla něco dělat, ale my jsme z toho nic nedostali. No uvidíme, hele. Co tady vůbec reálně máme daný? Že máme teda udělat prej kámen. Aby se mi tady teda jako něco teda jako dál spavnulo. Právě to je super na to, že vy když právě něco vycraftíte a potom to někam jako položíte, tak prostě... hele, tady máme dát vodu, jo, hele, počkej, voda. OK, a máte tady instantně vodu. A vy se vlastně můžete dostat jakoby na druhou stranu. Což je prostě paráda, že tady máte prostě různé zóny, do kterých se můžete dostat a můžete tam takhle craftit nové věci. Což mi přijde prostě cool. To mi přijde fakt strašně cool. Hele, takže lidi musíme přijít na to, jak udělat kámen. Jak se dělá kámen? Jako z čeho vznikne kámen? Jako reálně. To by mělo jít právě podle mě z vody a ohně, ne? Nebo obráceně. Jako z čeho jiného, že jo? Nebo ne? Vlastně logicky, když vypálíte zeminu, tak dostanete lávu. A když tu lávu schladíte, nedostanete. To si myslím, že dostanete prostě jako už jako ten kobl, že jo? Logicky, když máte lávu v Minecraftu a schladíte ji vodou, tak jako většinou dostanete prostě kobl, že jo? Co se stane, jo, jasně, když spojíte vítr s vodou, tak dostanete mráček, zajímavý. A když dáte lávu plus mat, nedostanete nic, dostanete mráček, nedostanete nic. Co dostanete, když tam dáte zeminu? Zeminu taky nic, a ještě oheň taky nic. Co takhle vzduch, taky nic, ty krá... Hej, tak WTF, tak jak to funguje do ajzlu? Proč takhle nemůžeme jako udělat kobl? V čem je problém? Proč mi nejde udělat kobl lidi? Nebo prostě stone? Ještě mě tak napadlo, co takhle spojovat? OK, spojovat prostě klasický ty elementy jako po sobě, jakože takhle tam dáte dvě. Koukám, že když máte vzduch a vzduch, tak se vám vytvoří tlak. Super. Dobrá věc, když dáte vodu a vodu, nestane se teda bohužel nic, což je celkem takový divný. Když dáte oheň, oheň taky nic. Když dáte zemi... Aha, OK, tak lidi, máme konečně stone. Dobře, tak ne, to by mě fakt nenapadlo, když dáte jako zemi a zemi, tak dostanete stone. Když jako jo, logicky jo, no je to divný. Bože, takže hele, dáme stone teda do tohohle, now available in the chests. A vidíte, jak se to prostě udělá, že prostě tahle ta šedá hmota se prostě nahradí a máte z toho takovouhle takhle krásně jako prostě stone. Takže máme stone. Teďko musíme vytvořit dirt. Jak se lidi vytvoří dirt? To bychom měli nějak taky pořešit. Jinak koukám, že teda, počkej, stone tam bylo napsáno, že jo, hele, stone už máme, tady momentálně je dostupný, takže ho už můžeme takhle krásně vzít a máme z toho prostě stack. Když dáme vedle sebe dvakrát stone, nestane se nic. Když tam dáme vzduch, tak by se z toho měl stát písek. Ano, samozřejmě, logicky. Když tam dáte stone a dáte k tomu oheň, tak se z vám z toho pec. OK. Je super, že už si takhle můžete předpřipravit nějaký určitý věci a můžete pak prostě to tam jim naházet, to je super. Když dáte stone a dáte na to vodu, stane se něco, počkej, nestane se vůbec nic. Tak to je celkem jaký zvláštní, furt ta voda tam jako kolísá mně přijde, hele, máme magmu. OK, vytvořila se nám teda nová věc, takže počkejte, já jenom potřebuji pořešit, jak jsme teďko měli tu lávu. Takhle, láva, paráda. No a co teď, jak máme lidi sakra udělat, jak se tomu říká, no prostě tu hlínu, chápem se. Jak udělat lidi hlínu, tak no, dáme tam stone ještě, dáme k tomu zeminu. Zemina taky vůbec nic nedělá, no to je docela divný, vždycky to je většinou po dvou lidi, jo, kdybyste tam chtěli dát tři a věci, další věci, tak to nefunguje, jo, kdyby vás to náhodou jako zajímalo. Co ten tlak, jo jasně, když dáte na stone tlak, tak se z toho udělá voda, to je docela taky divný. Když tam dáte mráček, neudělá to taky vůbec nic. Furnenska udělá z toho iron, vážně, když dáte furnensku, tak to je celkem hustý, to potom budem dávat, nebojte se. Nebo počkejte, já si ho rovnou udělám, ať už ho rovnou máme, potřebujeme tu furnensku. Jak jsme dělali furnensku lidi? Reálně nevím, možná to bude s tím ohněm, jo, máme furnensku, nice, super, takže máme už další věci, hej, super. Co s tím sandem, když ho dáme takhle, tak i s tím vzduchem nedělá to taky vůbec nic. Když dáme k sandu vodu, taky vůbec, kurňa, co s tou vodou je, já s tou vodou nemůžu dělat vůbec nic, hej, mně přijde. Nebo když dáme blátíčko, tak dáme k tomu vodu, neudělá to taky nic. Když tam dáme vzduch, tak to nedělá taky nic.
Kámen taky ne. Tak what? Tak jak hej? Cihly, máme cihly, nice, takže uděláme ještě takhle a voda a máme tím pádem zase znova blátíčko. A jediné, co mi teda ještě napadá, co jsme teda jako plus minus jako neudělali, tak je maximálně zemi a vzduch. Logicky, logicky, dobře. Máme lidi dirt konečně a jdeme ho tam teda dát, takže uvidíme, jak se teďko tady zase udělá. Čuž to? Dirt now available in the chest. Super, takže teďko se to tady umdáčko pokrylo krásně dirtem a máme ho úplně totálně všude. Co máme teďko dále vycraftit? Tamhle už umdáčko máme zase další věc, co tam můžeme umdáčko dát. Takže co to teďko bude teda? Grass. OK, takže potřebujeme teda zeminu, jako trávu, chápem se. Potřebujeme trávu, no logicky, jako aby jsme teda měli taky samozřejmě nějaký tej pro zachuku ovečky a všechno zvířectvo, to bude zajímavý. To jsem na to fakt zvědavý, tyjo. Hele, já si rovnou vezmu, kde máme grás. Grás má dirt, dirt už máme teda umtáčko takhle tady dostupný taky, takže to je super. Když dáte dirt a dáte k tomu vodu, tak to udělá mat, OK, tak to nic. Když tomu dáte vzduch, tak to nedělá taky nic. Když k tomu dáte oheň, neudělá to taky nic, což je docela taky zvláštní. Jak chcete udělat grás, lidi? Jak vytvořit grás? Je to takový jako zajímavý, že jako... Nepřijde mi jako, že by to jako zase tak nějak fungovalo do hajzlu. V čem jako je ten... v čem je ta... Ta věc jako ta důležitá, jako víte se, to co tam jako chybí, jako vůbec reálně nevím. Ještě se můžeme jít tady kouknout teda takhle tady nahoru, aby jsme viděli, co třeba můžeme dát tady nahoře, abychom se třeba potom mohli dostat dál, že jo. Tady máme dát oheň, OK, tak dáme tady oheň. Mně přijde jako kdyby jsme měli tady lokace, jako že tamhle budeme dělat něco s ohněm, tamhle budeme dělat něco s vodou a tady děláme něco s trávou a takhle, jenže těch lokací je tady strašně moc, takže ani jako... To takhle jako asi nebude, no, logicky. Čuště na to těch, wow, tady to je hustý. Těch lokací tady máme strašně moc a myslím si, že to bude na hodně dlouho. Hele, brick! Můžeme dát rovnou sem brick a čus. Brick now available in the chests. Super, jo, to se nám jako odemkle jako prostě další lokace, nic víc, jo. Tak to je celkem škoda. Hele, co tady ale rovnou můžeme dát? Můžeme tady dát něco nahoře, rovnou když vylezeme úplně kompletně až nahoru. Třeba tady bude mít něco na odemknutí. Ha, tady máme dokonce nějaké čestky, tak to je super, že nemusí aspoň chodit zpátky. Ty jo, těch věcí, co tady budeme craftit, to je strašně moc. Ha, tady můžeme dát lávu, jo. Tak láva je tady. Nově máme teda lávu dostupnou teda v čestkách a už ji nemusíme mít takhle hezky v inventáři. Super. Ty jo, ale teďko tady toho máme hodně, teda co tady můžeme teďko nechat. Toto podle mě tím pádem bude asi nějaká jakože sopka, vypadá to tak. Tady můžu dát nějakého variora? Jako bojovníka, vtf? Tak to mě celkem zajímá, jak uděláme bojovníka. Co můžeme dát sem? Magmu můžeme sem dát, což magmu já už mám. Super, magma se nám sem teda taky dala. Já jako koukám, co tady reálně máme, abychom třeba takhle právě mohli už tady jako něco dát, co už jsme si dávno krásně jako vycraftili, že jo. Hele, flight, jakože lítání, OK, tak to zatím nic. Fire, tady mám dát zase oheň, proč mám dát, tady mám dát oheň, oh, pozor, takhle, však fire máme už dávno v čestkách, to je celkem zajímavý, energie potom, že máme udělat, dobře, no tak to teda reálně nevím vůbec jako z čeho mám vycraftit energii, to bude celkem jakože zajímavý, je super, že tady nemáte ten damage, full damage, tool potom, to vůbec taky nevím. Co to sakra, aspoň že má takovýhle nápovědy v fozovkách, ale forge máme, to je furenská, tak to nic, já myslím, že to je ten forge, a co máme tady? Heat jakože teplo a cold jakože zima. Jasně, a to už je zase energie, jakoby sama o sobě. No zajímavý, jako opravdu máme to tady strašně moc na to vycraftění, je to fakt super, že... nějakou určitou dobu tady budeme muset prostě zůstat, abychom prostě ty věci prostě takhle jako vytvořili, chápem se, ale já se nechám zabít, ať to máme, respawneme se tady a jdeme se kouknout na další věci, jo. Nemáme něco jako nějakou nápovědu třeba tady, máme furt ten oheň s tou vodou, který stále mě momentálně teď jako nefunguje, což je jako zvláštní. Vidíte to, mě to prostě nefunguje, já nevím jako co pod tím si mám představit, oheň a voda, boha, to je jako fakt jako zvláštní, ale co jsme teda měli dát tady, já už teďko rádně nepamatuju, ten, jo, ten grás,
jak vymyslet lidi grás, musíme na to rychle nějak přijít, pojďme se na to nějak, jako, pojďme nějak jako nad tím přemýšlet, z čeho by se mohl udělat? Mně lidi bohužel nenapadá vůbec nic, co by jako s tím mělo nějakou jako společnost, prostě jak udělat grás, ale jediné, co mi napadlo, tak jako prostě, že tráva, že je živá. Takže by to mělo asi nejspíš potřebovat už nějaké jako v uvozovkách život základní nebo něco takového. Jak udělat život? Jak udělat život lidi? Já vůbec reálně nevím, jako jediné, co mě napadá, tak se v momentu teda jako spojovat určitý molekuly, které prostě jako by mi mohly třeba jít do sebe, který jsme třeba ještě nějak neskoušeli. Počkej, my máme energii, dobře. Tak máme teda novou molekulu. Energii, zajímavý. Energii můžeme s něčím spojit? S tímhletím ne. A! Oh. Máme život! Yes! Okej, tak to už je cool. A jestli můžu spojit máme seedy. Oh, nice. Takže počkej, a když dáme samozřejmě dirt a seed, tak je z toho grás. Oh, yes, lidi. Nakonec jsem na to přišel, zase jsem tak blbej dobrý. Ne, jako musím říct, že jako jsem tady nad tím teda celkem dumal, celkem dlouho jsem si říkal, jako jediný, co mi nějak napadá, že jako, že ano, tráva, život, tak by něco takového mohlo jít jako do sebe, no. Jako, bylo to taky jako zajímavý. No nicméně, hele, grás, a máme tady teda konečně už teda zelenou planinu, která už je obrostlá krásně trávou, takže zelená planina obrostlá trávou, říkám trošku kraviny, že jo. No, co tady máme dál? Už máme dát člověka, okej. Okay. Už můžeme dát sem člověka, dřevo, vůbec nevím, jak vycraftit vůbec. Strom, kytka, wow. Ty krása takových věcí, který vůbec nevím, jak reálně udělat, to bude hodně hustý. Ale tady máme ptáčky dokonce, ty kráso, jo. Wow. Tady nějakou myš dokonce, wow. Hej, ale těch věcí, co tady můžete udělat, to je strašně moc. Tady v Minecraftu takovýhle věcí není, ne? Tak vtf, hele, tady máme slunce. Dobře, já nevím, jak to na toho máme prostě přijít, hej. Jak mám, když my máme momentáčko, tady je dokonce králík. Když už máme momentáčko tu věc, co se týče toho života, tak už by to reálně nějak mohlo jít udělat, ne? Když už máme život. Jakože, já si vezmu tu ten grás. Co se dá udělat, když dáte grás a ještě hlínu? Nic. Když dáte vodu? Nic. Když dáte tohleto? Nic. Tak to je docela divný teda, jako co si budem. Nebo to dáte v obráce? Ne, může to být možná i stejně. Když dáte stone? Nic. Mat? Nic. Clouds? Nic. What the fuck, to je nic. Oheň? Aspoň nějaký popel jsem čekal trošičku, jako, a ono jako furt nic, jo. Co to je? Láva s tím taky nemá nic společného. Tak nevím, tak grás tam asi dávat teďko nebudem. Vytvoříme si teda znova další ten život, jo, takže to bylo takhle, pokud se nemýlím. Máme energii, dobře, tak, nebo energie bychom si mohli udělat možná více, jo. A tím máme trošičku víc předkraftěný, dobře. A rovnou s tou energií teda můžeme tam, jak to zase udělali ty věci, jo, tady máme život, jo, takže máme 6 života, co bychom teda mohli spojit s životem, když dáte, a máme rybu, ok, nice, máme tohleto, čekal bych, když tam dáte ten vzduch, takže se vytvoří ten pták a ono nic, škoda, když tam dáte, oh, máme člověka, cože, yes, takže když dáte zemi a život, tak vám vznikne člověk, je to trošku divný, ale ok, oh. Yes, takže tady máte prostě NPCčka, yes, tak to je fakt top, to se mi fakt jako hodně líbí. Jinak co máme tamhle nahoře, cloud, ten už máme, ale no nevím jak se dostat nahoru asi pomocí toho stromu, takže budeme muset vytvořit lidi strom ještě, musíme vytvořit strom, jak udělat strom, potřebujete dřevo, no, nebo něco takový, jenom vlastně, to bude něco s tím grásem, nebo ne, nebo ty seedy, jakže jsme udělali seedy ještě jednou? To bylo život a země, že jo? To byly, jasně, to byly seedy. A když použijete seedy a dáte na ně vodu, co to udělá? A strom! Yes! Takže máme strom, krása, no, sapling, počká, to je sapling, no, možná by to mohlo fungovat, ne? Ne. A já myslel, že to bude
WTF, dík sapling je strom, dík to je sazenice stromu, co byste ještě ode mě víc chtěli? OK, ještě jsem přišel lidi na jednu věc, tedy že si můžete udělat sand a oheň. A z toho máte samozřejmě logicky glass, protože ano, z písku a ohně máte tohleto, no chápem se, ten glass. Ale počkej, máme tady někde písek, já jsem si vlastně ještě nepředělal ten písek, takže trošku je docela dost naprč, já budu muset teďko tím pádem teda si tady dát ještě, ne, jak jsme udělali tohoto? Voda, ne, počkej. Oheň, ne, s čím, jak mám udělat sakra zase písek, já už jsem na to úplně totálně zapomněl, jak se dělá písek lidi. A logicky by to mělo být jako dirt a air, ne? Prostě jako, že se to takhle jako oprášne. Možná... Jo, takhle máte písek, super, takže super. Předěláme si písek. A co mě tak jako reálně napadlo, si pamatuju ještě z té tehdejší hry, že když spojíte písek se sklem, tak máte píseční hodiny, což je teda čas. A co se dá použít jako s časem? Mě tak trošku teďko tady se vnukla myšlenka, když vezmeme ten sapling a dáme k němu čas, tak máme strom, yes! Protože po čase vám vyroste strom, přece ne? Logicky. Boha, to mě fakt baví, hej. Oh, jak se to postaví? Musím říct, že to mě celkem jakože baví tady ta minihra, protože vlastně vy si tvoříte svůj vlastní svět, tady dáme rovnou ten cloud. A vlastně musíte k tomu trošku používat hlavu jako logicky, co jaký element jde k sobě, abyste mohli teda prostě dál pokračovat v tom stavění a dál, že jo. Tohoto musím říct, že mě teda celkem hodně baví. Ale ještě, koukám, že tady teda potřebujeme spoustu různých nějakých teda jako dalších věcí, které jsou teda živý. Což teda bude trošičku to jako problém, co teda jako nechci nic říkat jako jo. To bude hodně problém, ale no, hej, věřím tomu, že to jako ještě nějak jakože dáme. Třeba například, když vezmeme život a dáme třeba tohleto, tak to nic. Máme furt neustát tu rybu bych někam už chtěl dát, hej, ale vůbec nevím kam. Co bychom právě mohli spojit s tím životem? Tam by reálně mohlo jako něco být, ne, jako něco ke spojení. Když dáte tlak a život, tak vám nevznikne nic, škoda. Já trošku doufal. Oheň taky nic, škoda, že vám nevznikne jakože smrt, to je taky zvláštní. Jinak jak jsem vytvořil tehdy toho člověka? Energie a život, nebo energie a, ne, přijde, to byla život a hlína, že jo, ne. Kde to bylo? To je takhle ta, nebo zemina? Jo, takhle máme teda člověka, tak já takhle si vytvořím teda lidi toho člověka, a když spojíte člověka s ohněm, dostanete campfire, když spojíte člověka s dirtem, nedostanete nic, co takhle se zemí, taky nic, a s vodou, taky vůbec nic, a když dáte písek, taky ne, oheň, máte ten campfire, ten jsem teda měl, láva, taky nic, třeba smrt, že by tam jako byla, to je celkem škoda, že tam jako není smrt, víte co? Vzduch taky nic a taky nic. Když já to takhle, taky vůbec nic, tak to je divný, tak co tady teda jako reálně můžeme s tím člověkem udělat, aby jsme teda dostali prostě nějakou tu, něco prostě. Jak, počkej, já vím co, my jsme chtěli udělat to slunce. Jak máme udělat lidi to slunce? Jak jsme ho udělali, nebo tady máte, hele, tady to máte slunce. Jo, tak počkej, oheň plus mráčky, můžeme udělat nějaký lepší mráčky, počkej, máme tady někde mrak, máme tady mraky, ok, když spojíme dva mraky, co dostaneme? Déšť, když spojíte oheň a déšť, nedostanete nic, počkej, co to tamhle bylo, oheň, jak udělat normální mráčky, jako víte co myslím, jakože, počkej, když dáte vzduch, nedostanete nic, když dostanete takhle a ještě takhle, ha, to je ono, máte oblohu. A když uděláte oheň plus oblohu, tam je dáťko na obrázku, je tam oheň plus obloha, máte slunce, yes. Tak jo, dáme teda sluníčku tamhle nad nás a máme slunce lidi, parádička. A jako, teď už by to mělo být daleko lepší, protože tady budete mít teďko světlo, hej. Počkej, a co je tady tohoto? Co je tohoto? House, jakože barák. Jak si máte vytvořit barák, lidi? Jako logicky, jako možná z briků a člověka, to by reálně možná šlo dohromady, ne? Když vezmete briky a člověka, tak by to možná mohlo vytvořit teda člověka. No uvidíme, hele, slunce! Now available in the chest. Aha, počkej, mi se to takhle tady jako ukázalo, jo? Že jsme na slunci.
To je divný docela, co si budem. Ale měl by být momentáčko teda slunce dostupné v tom, že bychom si teda měli dát teda samozřejmě den. Nebo slunce. Jakože se jim tam můžete portnout, to nic, já myslím, jakože, aby bylo jako slunce jako den, jako... Prej ne, nevadí. Nicméně lidi, tady bychom to teda mohli teda dneska asi jako zastavit a uvidíme se asi příště u dalšího pokračování, protože to mě nesmírně baví. A těším se, až budeme pokračovat. Takže asi tak, my se uvidíme příště a zatím si mějte. Čus. Ha!